Na konci září loňského roku se v Chrudimi konala burza filantropie, kterou pro neziskové organizace okresu Chrudim uspořádala koalice nevládek Pardubicka pod záštitou radního Pardubického kraje Pavla Šotoly a starosty města Chrudimi Petra Řezníčka. Tato burza dala příležitost po vzoru televizního pořadu Den D neziskovým organizacím Chrudimského okresu šanci usilovat o získání finančních či materiálních prostředků pro svoji organizaci a přínosným projektem oslovit zástupce státní správy a podnikatelského sektoru. Mezi postupující do finále se dostalo i občanské sdružení Jana 23. z Hlinska s projektem Počítače se nebojíme, zaměřeným na starší generaci. Tímto projektem byla oslovena nejen státní správa, ale i přítomní podnikatelé, kteří jak financemi, tak i materiální formou projekt podpořili. Realizace projektu byla naplánována na leden. Nyní byl dokončen již druhý běh kurzu obsluhy počítače pro seniory, o nějž byl nebývalý zájem. Všichni účastníci bravurně zvládli předem připravený plán výuky, ve kterém se seznámili se základní obsluhou počítače, s používáním internetu či používáním e-mailu. Každý z účastníků po skončení kurzu obdržel absolventský list, který byl symbolickou tečkou za počítačovým kurzem.